vážená paní učitelko, dneska jsem si pro vás připravil prezentaci o náboženství. Dobrá, můžete. To nemá, no ale to nemá být jako tak, ty musíš krásně, jako ty jsi jako ten, který by měl nevím. Ale pirát. Ale pirát, až já bych tady něco říkal. Já jsi do toho úplně jako v mladu. No. A ty jsi jako, to takhle má ne, vypadat, v tom, ten tu americký ten, jo? Tak piráti, víte co? Takže co je to náboženství? Můžete přepnout? Takže lidé se na tom nejsou schopni shodnout. Můžete přepnout, ale většina náboženství má nějaký věci společný. My se podíváme, v čem se různý náboženství liší a co mají naopak společný. Porovnáme to, rozhodneme se, co to vlastně to náboženství je. Můžete přepnout. Takže prvně jsem se podíval na u nás asi nejpopulárnější křesťanství. Mají jednoho boha, což je teda argumentovatelné, mají tam tu svatou trojici, ale pro všechny praktické účely jeden boh nasytí. Jenomže málo. Když se chcete najíst pod křesťanstvím, dostanete jeden suchý oplatek a pokud máte štěstí, tak napít vína. A to nemusí být. Až na pár výjimek, mají celkem nutný představit tak. Jo, dobrý, jak tam udělal takovou tu horu ten bůh a musel tam vystoupit a byly tam ty bum a řák. A pak je tam pobyl pod tou horou, protože tam měli to bylo cool, ale většinou to je nutný. No, ano, přesně tak, hinduismus, ten je cool. Mají tam víc bohů. Tím je celkem zajímavý lore. To se mě líbí, to jsem si fakt četl, jaký tam mají ty různý bohy, ale po chvilce se to začne být repetitivní. Zjistíte, že je spousta různých bohů, kteří ale dělají všichni to stejný. A navíc se nenajíte a občas vám ani třeba nedovolují maso a tak, protože se snaží žít v souladu s přírodou a tak dále. To je kůl snad, ne? Jo, ale že nemůžete jíst maso. No, tak. Takže to říkám jenom do bodu, že vás to nenasytí tak dobře. Ale jinak samozřejmě říkám, líbí se mi to trošku repetitivní to božstvo. Můžete další? No ale to má řeckou mytologii. Opět mnoho bohů nenasytí vás. Bohužel, ale naštěstí vám nechci brát maso. A velmi rád bych doporučil film Malý Herkules, dokumentární film o řecké mytologii. Spoustu se toho naučíte a opravdu poskytne tak jakýsi náhled do života těch řeckých bohů. Ale to je pastafariánství. Je jeden bůh, který vás velmi dobře nasytí. Na místo jediné suché oplatky dostanete misku plnou špaget, na to rajčatová omáčka, skvělá z italských rajčat dozralých. Jsem viděl, jak to tam roste v těch plantážích, těch polích, a jim to tam pak ještě dozrává, jsou super dobrý rajčata. Ještě na to dostanete parmežán, bazalku, nejlepší špagety, co dostanete kdykoliv. A nejlepší bůh, kterýho jsem kdy neviděl, a dá se s nimi dobře zakalit. Ano, můžete další, tady vidíte vědecký graf, že dokonce pastafariánství zamezuje globálnímu oteplování. Tady vidíte průměrnou teplotu planety, tady číslo pirátů. A jak klesá číslo pirátů s časem, jo, tady máte to počty u těch různých bodů datových, tak stoupá teplota, jo. Vidíme přímo tady průměrnost mezi počtem pirátů a globální teplotou. Můžete další. Šintoismus, to je taky celkem cool. Věci jsou bohové. Jídlo se musíte dávat svoje jídlo těm bohům jako oběti, což nevím. Ale mají tyhle ty cool brány, to jste určitě viděli tady tyhle ty různý brány všude po Japonsku, je to cool. Můžete dát další, to jsou provdaný kameně. Tohle to jsou stvořitelští bohové, jako kdyby. To jsou sourozenci a manželé. A jsou takhle tak ty dva kameny, jako kdyby spoutaný. Ano, to ze sedmý generace stvořitelských bohů. No, takže, co tedy spojuje náboženství z téhle prezentace, jsme mohli přijít na to, že většinou mají v nějaké podobě nějaké božstvo. Ne vždy, většinou.
většinou taky dochází k nějaké vyměně jídla mezi božstvem a následovateli toho náboženství. Já bych doporučil se fakt podívat na to, jestli vy to jídlo budete přijímat nebo dávat. Důležitý, podle mě. Nejdůležitější věc na celém náboženství je podle mě, kolik z toho dostanete jídla. A většina náboženství obsahuje nějaký systém, jak by se měl člověk správně chovat podle pravidel té víry. Můžete dát další, jsem si připravil a vzal jsem nějaký nejčastější náboženství, který máme a srovnal je podle toho, jak si myslím, že jsou dobrý. Pokud máte nějaký námitky, například si myslíte, že nějaký náboženství patří jinam, můžete přijít říct, proč si to myslíte a vám řeknu, proč se pletete. Všichni jsme tak vysoko. Nějaké námitky? Proč jsme tak vysoko? Protože tam nebyla nižší kategorie. Ale musím dát ještě úplně napravo. Ještě horší. Můžeš ještě kategorizovat i takzvaně... Zleva doprava. Pokračuj. Pokračuj dál, já jsem uplácenej. To je nic, to už je konec. To je schrnutě, no, tak to jde konci. Doufám, že se vám prezentace líbila. Ano, samozřejmě. Pár kapek, tak.